Dnes se spolu podíváme na rozhraní konfigurátoru stavebnicového systému Vary a jeho základní funkce. Jak vidíte sami, konfigurátor vám bude pomáhat skládat stroj podle činností. To znamená, že víte, že chcete například sekat trávu, konfigurátor už vám stroj doporučí a složí. Tak dobře, pojďme od tohoto příkladu. Chci séct vysokou trávu, někdy sušit ceno a někdy mulčovat vysokou trávu. A začneme rovnou činností sečení. Jak vidíte v prvním kroku, mi konfigurátor nabídne pohoné jednotky. Pokud byste si nebyli jisti, stačí použít tohleto jíčko v pravém horním rohu, nechat se přesměrovat na kartu produktu a nastudovat si veškeré parametry pohoných jednotek nebo jakýchkoliv dalších následujících dílů. Pro můj účel si vyberu tuto to pohonou jednotku, tlačítko pokračovat a jsem u výberu sekačky. Já si vyberu Samsona a opět zmáčknu tlačítko pokračovat. No a co se týče sečení, tak jsme vlastně hotovi. Vybral jsem si pohonou jednotku a sekačku a jak vidíte, konfigurátor mi sám od sebe chytře a logicky doplnil převodovku. Jak víte, chtěl jsem posekanou trávu někdy obracet, tedy obracet ceno. Rovnou si zde můžu přidat doporučené příslušenství v mém případě. Obrace čpíce. Přidává se k mému výběru, no a potom můžu vybrat ještě z dalšího příslušenství třeba servisní saduvary. A celý tenhle ten výběr si schrnu do svého výběru, který najdete na spodní části stránky. Pohoná jednotka, sekačka, převodovka, drobné příslušenství a obrace čpíce. Pokud bych byl spokojen, mohu všechno dát do košíku a nakupovat. Jenže já chci ještě mulčovat, vrátím se tedy na začátek a vyberu si. Mulčování vysoké trávy. Zde už jsem rovnou u výběru mulčovače. Vyberu si Typhoon a dám tlačítko pokračovat. Konfigurátor už nic dalšího nevybírá, protože všechno, co k mulčování potřebuji, už mám v sestavě na sekání. Zde vidíte celkovou cenu celé mojí sestavy a nové položky, tedy mulčovač za 16 tisíc. Přidám si to do výběru, no a vidíte, je tady úplně všechno. A teď už stačí jenom stisknout tlačítko do košíku, pokračovat a celou sestavu objednat a nechat si ji dovést k jednomu z dílerů.